Ahoj internete, dobrý den všem. V dalším videu vás zdraví Elektrogeek a dneska se podíváme na nabíjení. Nabíjení, ať už pro začátečníky, jste noví, máte elektromobil, potřebovali byste poradit, jak ty věci vlastně fungují, jak je zapojit, anebo jste pokročilí, jezdíte 10 let s elektromobilem a už vás vůbec nic nemůže překvapit, tak možná aspoň nasdílíme nějaké zkušenosti. Takže tohle je téma, na kterém bychom se mohli podívat v dnešním videu. A kdo ještě neodebírá, klikněte dole na odebírat, ať vám něco neuteče. No a teď už pojďme na to. Pro dnešní natáčení jsem vybral lokalitu ČEZu nabíječky zde v Kuřimi. Je to právě z toho důvodu, abychom si mohli povídat nejenom teoreticky, ale abychom si propojili auto a řekli si i něco praktického a ukázali si, jakým způsobem na to pro ty, kteří ještě nikdy nenabíjeli nebo z nabíjení mají nějaké obavy. Kromě nabíjecí stanice nebo domácí nabíječky nebo běžné elektrické zásuvky potřebujeme nějaké vybavení v podobě nabíjecího kabelu nebo mobilní nabíječky. Ale než budeme pokračovat nějakými praktickými ukázkami, ještě mi dovolte pár slov o tom teoreticky, co to vlastně nabíjení je, co ten proces dělá a proč máme různé typy kabelů, různé typy nabíječek, různé typy konektorů. Elektrické vozidlo z principu věci je spotřebič, který využívá elektrickou energii akumulovanou v akumulátorech pro provoz motorů a pro přeměnu energie na kinetickou energii. To je taková složitá teorie, ale prakticky to znamená, že vozidlo má v podstatě baterky, to ví každý. Ty baterky jsou nabíjecí, to znamená, nemusíme je vyměnit a vyhodit, jak to známe z řady domácích spotřebičů, i když dneska už ta digitální doba pokročila tak, že většina zařízení má svoje akumulátory a typicky v zařízeních typu televize, domácí kino máte dálkové ovládání, v tom máte nějaké alkalické články, to jsou baterie, které se po použití prostě vyhodí, i když se samozřejmě v dnešní době dají využít i nabíjecí články, které nějakým způsobem nabíjíme a opakovaně používáme. Ten princip toho automobilu je na tom opakovaném nabíjení. Ta baterie, která je v tom elektromobilu, je stejnosměrná, to znamená má plus, má minus. No a to auto, aby bylo schopné se nabít, tak má několik možností, jak ho můžete připojit. Ta úplně nejjednodušší na to připojování je právě připojení na to plus a minus. To znamená, na plusový kontakt baterie a minusový kontakt baterie se připojí externí, ale stejnosměrný zdroj, který je schopný dodat v podstatě to požadované napětí a 400 V, 800 V a přiměřený proud. Tady příkladem tohoto nabíjení stejnosměrného jsou nabíjecí stanice. Nabíjecí stanice mají samozřejmě do sebe zavedený střídavý elektrický proud, protože tak je vybavená elektrická soustava České republiky, ale každá nabíjecí stanice má v té zelené, modré, červené a růžové bedně vždy v podstatě chytrou elektroniku v podobě nějakého usměrňovače, měniče, zdroje, řízení, regulace a podobně. To znamená, v té bedně se provádí přeměna té elektrické energie z té střídavé sítě na tu stejnosměrnou. To je to, co ten provozovatel té nabíjecí stanice musí zainvestovat, musí to nějakým způsobem vybudovat a chce za to samozřejmě zaplatit, protože do toho vkládá nějaké investiční náklady, které předpokládá, že se mu vrátí. Čili z tohohle úhlu pohledu je to ovšem nejefektivnější, protože automobil dostává přímo tu energii do akumulátoru a není tedy žádný meziprvek s výjimkou té dobíjecí stanice, který by se staral o tu přeměnu té elektrické energie. Tohle nabíjení z principu věci vždycky bude nejrychlejší, můžete ho obchodně znát pod pojmy jako fast charging, ultra fast charging, hyper fast charging a já nevím, kam až to půjde. Je to v podstatě to, jaký výkon ta nabíjecí stanice je schopná tlačit do vašeho automobilu. Samozřejmě nutno podotknout, že nezáleží jenom na té nabíjecí stanici, ale záleží i na tom autě jako takovém, protože to auto má nějaký akumulátor a ten akumulátor, ta baterie má nějaké elektrické parametry. Jedním z těch důležitých parametrů je vnitřní odpor té baterie, který hraje roli, jaký maximální výkon do toho akumulátoru se dá v čase takzvaně dotlačit, dobíjet. Takže auto hraje roli v kombinaci s nabíječkou
A zde první rada, jak už pro začátečníky, tak pro pokročilé. Když přijdete k jakékoliv veřejné nabíjecí stanici, vždy to má několik různých možností, několik portů. Dneska ty nabíjecí stanice jsou stavěny tak, že se zhlukují, agregují se a je jich vlastně na jednom místě víc a máte tam vždycky nějakou grafiku a nějaké popisky. Co se týče toho ultra fast chargingu, to znamená ultra rychlého nabíjení, což bývají výkony označované jako 150 kW a výše, ale pozor, je to rozhodnutí obchodní každého toho provozovatele ty nabíječky, tak tam vždy zvažujte, jestli vaše auto má vůbec schopnost absorbovat v čase těch 150 kW energie, protože cena nabíjení na těch nabíjecích místech je vždy odvislá od toho, jak rychle nabíjíte. To je holý fakt, když se podíváte do ceníků provozovatelů těch služeb, mohli bychom si jmenovat a asi nebudu schopný říct úplně všechny, ale vylovím z hlavy. ČEZ, Elektromobilita, Pražská energetika, E.ON, Teplárny Brno, tak každý ten provozovatel té nabíjecí stanice má vyvěšený nějaký ceník a ty ceny závisí na tom, jakou v podstatě rychlostí nebo jaký port, jaký kabel obsadíte na té nabíjecí stanici. A tady první tip, máte-li to ultrarychlé nabíjení, což je to nejdražší, ne vždy se vyplatí na něm nabíjet, protože toho provozovatele nezajímá, jakou reálnou rychlostí vy tam to auto dobíjíte. Prostě za každou odebranou kilowattu, což je objem energie, zaplatíte ten poplatek. A pokud váš automobil drahý mazlíček na 4 kolech nezvládá nabíjet víc než 150 kW, připojíte ho na port, který umí 150 kW, zbytečně se připravujete o peníze, protože platíte za použití toho portu, který vám tu energii je schopen dát, ale vaše vozidlo to není schopné absorbovat. Takže to je první bod, který byste měli zkontrolovat. Stejně tak jako nabíjecí výkon v průběhu času se mění. Není to tak úplně jednoduché, závisí to na mnoha aspektech, jeden z nich už jsem zmínil, a to je onen vnitřní odpor akumulátoru. Čím více baterie v elektromobilu je nabitá, tím pomaleji je schopná se nabíjet. To znamená, tím pomaleji dochází k absorpci té elektrické energie, protože ten vnitřní odpor se postupně zvyšuje. Takže v zásadě na tohle to musíte dát vždycky pozor, že přijíždějte ideálně na nabíječku s vybitým autem, protože pokud přijedete s nabitým autem, tak to nabíjení opět bude limitováno, bude pomalejší a bude limitováno vlastně tím stavem toho nabití té baterie. No a další věc, kterou bych určitě zohlednil a zvážil v tomhletom přístupu, je fakt, jakým způsobem, jak dlouho budete vlastně nabíjet tím velkým výkonem. Tomu se říká nabíjecí křivka, každý automobil a baterie to má tak trošku jinak a je dobré si to u vašeho auta ověřit, protože samozřejmě vždycky v prvních vteřinách ten nástup té elektrické energie je velký. Nicméně, jak se ta baterie plní, zahřívá, samozřejmě i teplota hraje roli, to znamená, některé automobilky, třeba typu Tesla, volí ten způsob a tu možnost toho předehřevu toho akumulátoru, tak v okamžiku, kdy nemáte úplně ideální podmínky, zase vám ta křivka takzvaně klesá, to znamená, nedosahujete toho optimálního výkonu. Takže třeba, když bych dal příklad, Hyundai Kona 2020 64 kW akumulátor, určitě bych se připojoval na porty, které zvládnou více než 50 kW, ale nemusí už být UFC více jak 150, to znamená, šel bych na ten 50 až 150 interface té nabíječky, protože to je cenově nejvíce efektivní a nejrychlejší nabíjení, které dovedu v ten daný moment použít. Takže to bylo to DC, to stejnosměrné. Jenomže to je nabíjení, které je ultra rychlé nebo efektivně nejrychlejší, to, čeho můžete dosáhnout. Nicméně ne každý má doma přeměnu střídavé elektrické energie na stejnosměrnou. A proto vozidla vybavujeme příslušenstvím, které vám tady můžu ukázat a které v podstatě pomáhá dosáhnout toho cíle. V tomhle momentu, kdy nepůjdeme cestou toho stejnosměrného proudu, tak nám zbývá ten střídavý a to znamená, že musíme tomu automobilu pomoci v tom, že musíme zajistit přeměnu střídavé elektrické energie na tu, co je v tom autě, na tu stejnosměrnou. Čili uměle tam vkládáme nějaký prvek do toho ekosystému nabíjení, který je nejslabším místem a který bude říkat, jak moc to nabíjení bude rychlé. Aby toho nebylo málo, každý automobil je vybavený
teď bych polemizoval a možná se omlouvám za nepřesnou informaci. Ne každý automobil je vybavený takzvanou palubní nabíječkou, což je elektronická součást, krabička, zastavěná v jádře toho auta a která právě v okamžiku, kdy nadetekuje střídavý elektrický proud, provádí to usměrňování a provádí tu přeměnu. Čili je to nejslabší místo, které je dané v tom katalogovém listu toho automobilu a které určuje, jakým maximálním nabíjecím výkonem jste schopni při tom střídavém nabíjení fungovat. Věřím tomu, že jsou na trhu elektromobily, které nemají ani tu palubní nabíječku. To znamená, že v tenhle moment tam dochází k tomu, že takový vůz pořídíte a koupíte a jste smíření s tím, že ho budete provozovat pouze na těch veřejných nabíjecích stanicích, protože nemáte možnost nabíjet tím střídavým proudem, protože nemáte tu palubní nabíječku. Pro tu palubní nabíječku ten limit bývá různý, třeba na mý Tesle S 2015, tam se dělaly ještě nabíječky 22 kW palubní, u různých automobilek je to různě, dneska na Teslách teda je to pravidlo primárně toho 11 kW palubního nabíjení, to znamená, to je ten limit. Když si to potom přepočítáte, co to vlastně znamená z pohledu elektrického proudu, ne každá domácnost je vždy vybavená patřičným jističem a příkonem a zásuvkou s tak velkým výkonem, aby vůbec byla schopná nabíjet 22 kW. Těch 11 kW, když bychom zjednodušeně přepočtli na třífázové nabíjení, to znamená, že bychom použili všechny 3 fáze elektrické energie, co máme v domě, tak to vychází na nějakých 16 ampér. Jednoduchá matematika. Takže vždycky je to potom o vybavení té nemovitosti. Kromě toho, že máme sebou nějakou mobilní nabíječku, která v podstatě slouží k té přeměně té elektrické energie a řízení toho nabíjení toho auta, tak zároveň máme možnost využít ještě takzvaně nabíjení pomocí EVSE, neboli pomocí domácích wallboxů. To jsou zařízení, které v podstatě jsou ekvivalentem těch mobilních nabíječů. Tady si můžeme teda konkrétně nějaký ukázat. Tohle to je mobilní nabíječka Noefievo, která spočívá v tom kouzlu, že je vybavena 3fázovou možností nabíjet. Pokud se rozhodnu ji nevyužít, mám tady krásný adaptér na jednofázovou zásuvku, který každý z vás zná. Mám možnost na té nabíječce samozřejmě provádět regulaci toho nabíjecího proudu směrem dolů, to znamená, nechci nabíjet tak moc, kolik to auto umí, třeba umí těch 11 kW, já chci nabíjet jenom 5 kW. Mám možnost si tady navolit nabíjecí proud a intenzitu toho, jakým způsobem to půjde. Druhá nabíječka, která tady je zajímavá, kterou asi každý z vás zná, tak to je klasická jednofázová teslácká. Ta bohužel nemá možnost toho třífázového zapojení. To je k těm mobilním chargerům, kterou tady mám na ukázku a který si oskoušíme. A co ještě k tomu nabíjení potřebujeme a co je vhodné, tak je určitě nabíjecí kabel Mennekes Type 2. Je to klasický nabíjecí kabel, který slouží pro propojení toho elektromobilu s tou nabíjecí stanicí. A tohle se děje v momentě, kdy na té nabíjecí stanici chci nabíjet za co nejlevnější cenu. To znamená, jdu tou cestou AC, toho střídavého napětí, ne DC, a potom jsou tam nejlepší sazby, ale ty stanice mají jenom takovou zásuvku, ukážeme si, tam musíte propojit vlastně vlastní kabel. Typickým příkladem jsou města, aglomerace, lampy, různé nabíječky, které jsou umístěny v obchodních centrech a jsou třeba jenom na zdi, kde není velký výkon, tak tam všude na ACčku za rozumnou cenu nabíjet můžeme, ale musíme si tam teda přidat ten kabel. Tak jo, budeme si to prakticky ukázat, protože teorie už bylo dosti, takže co mám dělat, když potřebuju nabíjet. Tak, první způsob, který si ukážeme, je to nejpomalejší AC nabíjení pomocí střídavého proudu. Na to budeme potřebovat nabíjecí stanici s konektorem Type 2. Většinou to má záklopku, aby do toho nepršelo. Budeme potřebovat nabíjecí kabel Type 2 a budeme potřebovat libovolné vozidlo elektrického pohonu z baterií. Tady máme zrovna nějaký Juniper. Poklepem tady na víčko, automaticky se nám to otevře a to první, co potřebujeme udělat, je, že to propojíme.
Tak, nějak opačně to zapojit nejde, nemusíte se toho bát, takže v ten moment jsem si zapojil kabel do nabíjecí stanice, na druhé straně zapojím kabel do elektromobilu. V tento moment mě auto indikuje zeleným světýlkem, že propojení s nabíjecí stanicí je aktivní, a když dojdeme k té nabíječce, tak nám tady strašně hezky anglicky říká, že se teda máme nějakým způsobem autentifikovat. Za autentifikaci máme možnost zvolit buď mobilní telefon, to znamená aplikaci, nebo RFID kartu v tomhle případě, což znamená čip, nebo u některých nabíjecích stanic jsou tady vylepený QR kódy na platební bránu, na platbu, po jejíž aktivaci začne ten nabíjecí proces. Tady bych se pozastavil a dovolte mi, abych varoval i vás, zkušené elektromobilisty, kteří jezdíte do ciziny 4x, 2x jednou ročně, jak služebně nebo na dovolenou, a nejste vybaveni zejména v zahraničí těmi čipy, a nějakým způsobem jste zvyklí používat mobilní telefony. V souladu s tím, co se děje na internetu, z pohledu bezpečnosti v poslední době se rozmáhají velké podvody, které spočívají v tom, že ten QR kód na té nabíjecí stanici prostě někdo jednoduše přelepí. A tak, jak to bývá s riskem podvody v bankomatech, vy si to ani nevšimnete a vlastně platíte úplně někomu jinému za nějakou jinou službu a ne za nabíjení. K té aktivaci té dobíjecí stanice vůbec nedojde. Takže za mě doporučení i pro zkušené, i pro začátečníky, určitě se vyvarujte platbě formou platební brány a QR kódu, používejte zabezpečené mobilní telefony a aplikace, anebo si dopředu najděte, kam pojedete, a vybavte se těmi nesmyslnými čipy, což je téma, které dneska taky budeme probírat, protože těch čipů není úplně málo podle počtu těch nabíjecích stanic a jejich provozovatelů. Takže uspěli jsme v tom, že máme propojenou nabíjecí stanici kabelem s autem, a v tenhle ten moment to po nás tedy chce autentizaci. Tak, zvolíme výstup AC, nabíječka říká, ať zkontrolujeme stav konektoru, k autorizaci si zvolíme, že chceme RFID kartu a přiložíme ji na to místo, kde ta stanice funguje. Tady nám stanice uzamkla konektor, možná jste to slyšeli, a řekla, že nabíjení je povoleno, a v tenhle ten moment začíná nabíjení elektromobilu, které už v podstatě jenom kontrolujeme na tom displeji, a ty informace máme jak na té nabíjecí stanici, tak samozřejmě, když přejdu hodně rychle, tak i na palubním systému vozidla v rámci infotainmentu, kde teda vidíme, že nabíjení nějakým způsobem započalo. Tady v tenhle moment já mám nabíjecí limit nastavený nižší, než kolik vlastně má moje baterie, takže to nabíjení začalo a automobil v podstatě i hned ukončil, protože řekl, že elektrickou energii nepotřebuje. Takže tohle je ten první způsob. V ten moment, kdy máme tím čipem aktivovaný ty nabíjení, můžete si to i zkusit. Ten konektor nejde za žádnou cenu z té nabíjecí stanice odpojit, protože tam je solenoid, který to uzamkne. To stejné by platilo u automobilu, když bych od něj odešel, kdy v rámci nabíjecího procesu ten zámek tam je. Vidíte, že mě se to teď povedlo vyndat, protože Teslu mám odemčenou a pochopila, že chci to nabíjení nějakým způsobem ukončit. Takže ukončení je zase to, že odpojím konektor. Tesla to v tomhle případě pochopí. Jinak ještě u různých nabíjecích aut máte různý místa, kde máte ty nabíjecí porty. Některé auta vyžadují, abyste přijeli k tomu nabíjecímu místu čumákem, některý zase vyžadují, abyste přijeli zadkem. Takže tohle je něco, co si musíte odzkoušet a na co se musíte natrénovat, abyste to prostě věděli. A poprvé to prostě budete hledat. Samozřejmě mi můžete do komentářů napsat, komu víc vyhovuje najíždění k nabíjecímu místu pomocí čumáků a komu vyhovuje víc zajíždění vlastně dozadu. Na to se liší názory, co je pohodlnější. Já si myslím, že v lidské přirozenosti je dobrý na ty nabíječky jezdit čumákem, nicméně Tesla nás vybavila kamerami a jsme zvyklí couvat. Takže tohle byl ten první způsob. Já ten kabel odpojím a ukážeme si další alternativu. Tak, alternativou tady v tomhletom případě téhle nabíjecí stanice máme DC nabíjení pomocí konektoru CHAdeMO.
Ten jsem vám neukazoval, nezmínil, tak si ukážeme. Je to takovýhle pěkný konektor, řekl bych původně japonského standardu, hodně rozšířený i na využití v rámci francouzských zemích. A konektor typu CCS, zase si zkusíme ukázat. Tenhle konektor je hodně kompatibilní s řadou evropských automobilek a je to ten, co budete využívat nejčastěji. V rámci mobilních aplikací těch provozovatelů, těch nabíjecích stanic, máte možnost se podívat na to, jaký ty porty ta nabíječka má a máte možnost samozřejmě to nabíjení spouštět a vypínat i přes mobilní aplikaci, což je možná trošku jednodušší, ale na druhou stranu potřebujete mobilní data, potřebujete klikat do mobilu, takže zde zase asi proti preferenci každého z nás nemůžu nic namítat, protože někdo má radši ty čipy, někdo má radši ten mobilní telefon. V tomhletom případě stačí teda přijít k nabíjecí stanici. Je to značně jednodušší, nemusím vyndávat z auta žádný kabel, kabel má ta stanice u sebe. Já si v podstatě odpojím ten konektor a přijdeme k autu, zaklepeme na nabíjecí port, že chceme dovnitř a provedeme zapojení do automobilu. Tesla nám v tomhle případě se indikuje ikonkou modrou, že je připravena k nabíjení, ale je potřeba ta interakce s tou nabíjecí stanicí. V tenhle ten moment opět je potřeba teda autentifikovat. Jak jste slyšeli, v nabíjecí stanici cvaklo nějaký relé nebo nějaký stykač, probíhá příprava k nabíjení, probíhá komunikace s automobilem a další cvaknutí v té nabíjecí stanici už indikuje počátek toho nabíjení. Teď se to nabíjení spustilo, vidíte, že mi to přenáší z auta 90% nabití a reálně si to s tím autem povídá o tom, kolik ještě bude potřeba. Vlastně ta nabíjecí stanice inteligentně komunikuje s tím vozidlem. Takže v tenhle ten moment nabíjení je spuštěno. Když se zase podíváme na auto, tak tady nám krásně Tesla bliká, ikonka. Automobil začal trošku hučet, protože se nějakým způsobem při tom nabíjení samozřejmě chladí. Takže tohle je úplně standardní chování. No a nabíjení je spuštěný do té doby, dokud to nedosáhne ty patřičné nabíjecí úrovně, kterou jsme si nakonfigurovali, nebo dokud to nezastavíme. Tak, když se tady koukneme, jsou tady nějaký typy pro rychlo nabíjení a vlastně i na tom infotainmentu toho vozidla vidíme, že nám tam aktuálně teče 49 kW a to potenciální maximum téhletý dobíjecí stanice na tom portu CCS za tuhletu cenu, která bude odpovídat něco asi kolem 13 korunám, teď to hodně tipuju, ale podíváme se pak na mobilní aplikaci, tak to jede. Takže v podstatě takhle nabíjení bylo započato, mám možnost jít do volby přerušení nabíjení, to jsem udělal tím indikátorem toho blesku. To nabíjení jsem v podstatě ukončil a teď už mě čeká zas jenom reverzní operace odpojit z auta. Vidíte, že auto si to uvolnilo samo, můžu ten konektor v podstatě vyndat úplně jednoduše a najedu do té nabíjecí stanice, tady ho zasunu a zacvaknu do toho portu. Prosím, zde jenom apel na to, je to nějaký veřejný nabíjení, veřejná služba, že bychom po sobě každý nějak uklízeli, ty kabely jsou vždycky občas, ty kabely jsou občas zamotané, je to takové nepříjemné, že to musíte rozmotávat, takže určitě vás potěší, když tu nabíječku, když k ní přijedete, bude v nějakém stavu použitelnosti, nebudete muset půl hodiny rozmotávat kabely, takže je to jakási hygiena, není to naše zařízení, je to půjčená věc, je to služba a udržovat to v nějakém pořádku. Takže to jsme si ukázali dva typy nabíjení, ACčkový, DCčkový. Na tom DCčkovým ultra fast charge, to znamená, že to dává víc energie, ten postup je úplně stejný. O čem jsme nemluvili, tak to je domácí nabíječka, EVSEčko, Wallbox, tomu někdo říká, protože se montuje na zeď. Ještě dovolte vrátit se zpátky k tomu nightmareu toho nabíjení. Jo. Já jsem si tady pro vás schválně udělal takový příklad toho, co
to znamená mít nabíjecí čipy. Podívejte se, jo. Je to takové jako malé peklo. A teď co použít kam? Já jsem tady zmiňoval teplárny Brno, Pražskou energetiku, E.ON, ČEZ, Futurego, někdo má Ionity, co samozřejmě v tomhletom videu by asi mělo zaznít, a ještě mi to promiňte, odbočka, je Tesla Supercharging. Tesla má širokou síť nabíjecích stanic nejenom v České republice, ale po Evropě. Neslouží pro destination charging, jako pro cílový nabíjení, ale slouží pro průběžný charging vozidel, který se pohybujou, to znamená, který jezdí nějakým způsobem na delší vzdálenost. A ty Tesla chargery pro majitele Tesla vozidel jsou samozřejmě cenově nejvíc uchopitelný. Takže k tomu se ještě vrátíme. Přepneme se tady zpátky na ty čipy. Ty čipy, těch je velká řada a nejsou s nima vůbec žádný vtipy. Je jich fakt hodně, musíte si to hlídat. Teďkon ty čipy samozřejmě já jsem jen tak nedostal v sámošce. Funguje to tak, že se v podstatě zaregistrujete u každého provozovatele té služby, na internetových stránkách si to najdete, uděláte si registraci a potom, co oni vás úspěšně zaregistrují, tak vám nějakým způsobem vydají čip, který slouží pro tu dobíjecí službu. Tady zase tip, kdo z vás ty čipy takhle má, můžete mi hodit info do komentářů, tak určitě si dávejte bacha na to, a když s tím čipem jdete, jaký ten čip vlastně na té nabíječce použijete. Ty čipy jsou vlastně všechny aktivní a vy, když se s tím svazkem přiblížíte k té nabíječce, tak poměrně jednoduše můžete spustit nabíjení jiným čipem jiného provozovatele. Tady jsme na ČEZu, dejme tomu, že bych vzal tady ten modrý čip Pražské energetiky, tak i s tím čipem Pražské energetiky bych byl schopen to nabíjení spustit. To je něco, před čím varuju i zkušené a otrlé uživatelé. Dávejte si na to bacha. Provozovatelé a registrátoři těch čipových nabíjecích řešení velice rádi aktivují službu, která se jmenuje roaming. Roaming znamená, že můžete s čipem vydavatele jiného, než je provozovatel ty nabíjecí stanice, provádět tu nabíjecí relaci a ten provozovatel toho čipu milé rád vám vyúčtuje tu cenu toho nabíjení, ale co by to bylo za podnikatele, kdyby si tam nepřipočítal nějaký malý poplatek. Je to samozřejmě za každou kilowattu, co nabíjíte. Takže roaming je velice nebezpečný v tom, že funguje i na území České republiky. E.ON, PRE, ČEZ, všichni mezi sebou roamují. Můžete spustit nabíjení u ČEZu klidně čipem PRE, akorát vás to nestojí tu čezáckou cenu, ale stojí vás to PRE roaming cenu na ČEZu, která vám garantuju, že nebude stejná, ale bude určitě vyšší, což je pro uživatele elektromobilu jako nepříjemná věc. Podobná věc funguje bohužel i v cizině, kdy vy přijedete k nabíječce, nevíte, který čip vám tam funguje, pokud to nedostatečně jako prostudujete, protože ty nabíječky to na sobě nemají napsaný a vlastně jste schopni čipnout jakýmkoliv čipem kterýhokoliv provozovatele v ten daný moment. Jste rádi, že vám to tu nabíjecí relaci povolí, že to auto nabijete. No jo, ale co to je za radost, když potom zjistíte, že vás kilowata stála 25 korun a zjistíte to až v okamžiku, kdy přijedete zpátky do České republiky po dovolený a když si říkáte, to jsem rád, že jsem ušetřil za to nabíjení. No. Takže roaming varuju, je to taková ještě malá jako vypočítavost těch provozovatelů, najdete to samozřejmě ve všeobecných podmínkách těch služeb, dobíjecích služeb, že s tím souhlasíte, ten roaming nelze selektivně až asi na některé výjimky některých typů provozovatelů deaktivovat. Já bych očekával, že budu mít přístup do onlineu, no nějaký samoobsluhy, že si tam zaškrtnu, jestli ten roaming chci nebo nechci. Bohužel dávám konkrétní příklad, Pražská energetika na můj dotaz, že chci jako zákazník vypnout roaming, bylo odpovězeno, bohužel roaming vypnout nejde. Jo, takže opravdu si dávejte velký bacha a já to dělám tak, že většinou takhle si vezmu tu hrst těch čipů, kterou nechci a ten jediný čip, kterým chci, tak si takhle jako nechám ven té pěsti, tou rukou nebo tou dlaní chráním vlastně ten bezdrátový RFID signál
signál a aby vlastně ta čtečka načetla ty ostatní čipy, nebo si to dejte na svazek s nějakýma klipsama, vždycky si ten čip odepněte a řeknete si, tady jsem u ČEZu, beru si ČEZ čip a běžte k tomu. No. Já vím, je to takový oprus ve srovnání s tím, když přijedete na benzínku a tankujete benzín, ale ona tady, ta politika toho státu je zajímavá v tom, že zaplať pámu zatím na benzín, na elektřině, kterou používáme pro pohon elektromobilu, neplatíme spotřební daň, což se o benzínu, naftě a jiných pohonných hmotách úplně říct nedá a samozřejmě na tom chce každý vydělat. Chce na tom vydělat i ten provozovatel té nabíjecí stanice. Tady ta od ABB, kterou jsem vám ukazoval, tak ta cenovka tam byla asi kolem 1 milionu korun. Je to spekulace, mám neuvěřenou informaci, stavilo se to z evropských fondů, takže to stálo 2 miliony korun, no a ten operátor chce ty 2 miliony rozmělnit do těch kilowatt nabíjecích, takže kdyby si na každou kilowattu přihazoval korunu, trvalo by to zhruba 1 milion kilowatt, tedy 1000 megawatt, než by se mu vůbec ta prvopočáteční investice vrátila, a to nejsme v poplatcích za rezervovaný příkon, nejsme v revizních zprávách, kontrolách té dobíjecí stanice a další administrativy, billingu a věcí, které jsou s tím spojeny. Takže chápu to, rozumím tomu, že to nemůže být úplně zadarmo. Tip pro vás, nejvýhodnější ceny nabíjení v České republice v aktuální dobu točení toho videa jsou nabíjecí stanice ČEZu, ale jenom ty, které jsou dislokované u obchodních domů Kaufland. Tam na tom AC výstupu, na tom levnějším, pomalejším můžete nabíjet až 4 hodiny maximum, pak vám ta relace se sama ukončí. A za tu každou kilowattu téhle nabíjecí relace zaplatíte 5,90 Kč. To je prosím pěkně včetně DPH a je to nejlevnější nabíjení, který v České republice v současné síti veřejného nabíjení, který teda já znám. Když tak mě napište, jestli existuje někde nějaká levnější nabíječka v České republice třeba za 3 koruny, tak do komentářů, ale myslím si, že ne. A k tomu se nabízí právě ta alternativa pro tu elektromobilitu. Pokud máte to štěstí, máte svůj dům nebo prostor, kde jste schopni umístit solární panely, tak ta investice do těch solárů se samozřejmě vyplatí, protože potom čerpáte energii ze slunce. No a není nic příjemnějšího, než si postavit auto k domu a natankovat si plnou nádrž za krásného slunečního počasí. To je prostě pecka. Samozřejmě, že zadarmo to taky není, musíte počítat amortizace a rozmělnění těch nákladů na tu nabíjecí infrastrukturu, kterou si doma uděláte. Ale myslím si, že to je pro nás elektromobilisty ten nejzajímavější model, kdy co nejvíc procent nabíjíme prostě doma zadarmo a sem tam, když někam jedem dál a potřebujeme operativně něco řešit, tak nic neřešíme a zaplatíme to veřejné nabíjení. Nuní, máte to taky tak asi pravděpodobně. Takže doporučuji tenhle systém nastavit a doporučuji i zkušeným elektromobilistům dát si bacha na ty čipy. Každý rok někdo z mých kamarádů z elektromobilní komunity je překvapený, hele, roaming, cena špatný. Pak samozřejmě druhá věc je, když potřebujeme ten destination charging, to znamená nabíjení v těch cílových lokalitách, zejména v zahraničí, je potřeba to dopředu dobře prověřit a ujasnit si, kam jedete a čím vlastně budete nabíjet. A úplně odrazuju od těch nabíječek, který po vás chtějí, abyste platili kartou, abyste tu relaci nějakým způsobem zaplatili, nedej bože, dopředu. Mám taky reference, zdravím kamaráda Karla, který nějakým způsobem platil v cizině, myslím 4krát a nakonec musel jet na Tesla Supercharger. Když se bavíme zpátky oslím můstkem o tom Tesla Superchargingu, tak si tady zobrazíme na mapě informace o tom, jaký nabíječky má Tesla v našem blízkém okolí. Najdete, když tak, informace a mapku na mým minulém videu, dám vám tady odkaz do videa, kdy jsem natáčel video o nějaký zkušební jízdě s Y. Nicméně kromě Brna a Olomouce a dalších lokalit, já se omlouvám, já nezvládám takhle tu mapu, takže doporučuji, nastavte si sever nahoru, ať o tom tady můžu mluvit, protože jinak se z toho asi zblázním. Takže tady vidíme Brno, vidíme Olomouc, tady to už je za hranicema, Jamné, Humpolec,
V Praze máme teď novou nabíječku Supercharger Modletice Průhonice a stará Vestec. Jedna už nestačila, jak se udělali dvě. Teď tady máme Lovosice. Já jsem nějakou dobu netesloval, takže jsem byl docela překvapený, jak se to rozšířilo. Máme Plzeň, vím o tom, že se staví Hradec Králové, České Budějovice a ta síť se postupně zahušťuje. Jo, všechno ostatní už je za hranicema. Takže Tesla Supercharging je jednoznačně nejvýhodnější. Když se podíváme třeba, že bychom teď chtěli nabíjet někde v tom Jamným, tak když si zobrazíte ty informace o té nabíječce, řekne vám to, jaký je typ té nabíječky, kolik je tam dostupných stolů, to znamená míst, a hlavně za kolik budete nabíjet. Jo? Takže v tomto případě tady teď máme cenu nějakých 9 korun 40, 16 až 20 to vlítne do špičky za 10 korun 40 za kW, což na 250 kW nabíjení není vůbec špatný, když se podíváme Humpolec 940, 1050, každá ta lokalita má trošku jinou cenu. Jo? Je to jako zajímavý tohleto i sledovat, jakým způsobem se to vlastně chová a co vám to účtuje. Jo? Takže teď tady koukám 9:27:30 Vestec, 9:40 celodenně Jamné, jo. Jamné, pardon, ta Průhonice. Takže v tomhle tom jsem se teda zakoktal, omlouvám se. Nicméně práce s Tesla Superchargerama taky dobrá věc, takže ne všichni jsme tesláci, ale pro tesláky tohle je určitě zajímavá alternativa. No a pro netesláky určitě bych se nebál v rámci mobilního telefonu. Můžeme si tady podívat. Já vám to nahraju a hodím vám to do videa, abyste to viděli, co já mám v podstatě nainstalováno. Tak máme nainstalováno aplikaci od ČEZu Futurego, Precharge od Prečka, elektromobilita od Tepláren Brno, to je lokální záležitost, a potom E.ON Drive. Takže vlastně, jak jsem vám tady prezentoval čipy, tak k tomu mám aplikace. Když se podíváme na tu největší Futurego, tak nám to tady jde nabíječku v tomhle případě zde, jak jsme to s kuřím. Když bychom se podívali, jak je to teda s cenama, rozklikneme to s kuřím, aby jsme věděli, za kolik jsme to tady teď nabíjeli. Chvíli to přemýšlí a řekne nám to 8 korun na ACčku, 13 korun na tom DCčku, na tom CC Sportu. Takže 13 korun 50 kW versus 10 korun Supercharger 250 kW. To je další benefit, kdy jsem se rozhodoval, nebo kdy jsem si uvědomil, že chci zase zpátky Teslu, protože kromě skvělého softwaru a upgradeu mobilní aplikace vám nikdo jiný nedá takhle dobrý ceny nabíjení, který platí takhle efektivně po celé Evropě. To znamená cestování, poznávání nových zemí a krajů, ježdění na dovolenou. Tohle všechno potom vám Tesla zpřístupní a pomůže. Jo, takže u těch aplikací máte možnost v podstatě si takhle zobrazit cenu, vyhledat si nejbližší nabíječky, případně bych tady mohl rozkliknout ten port a mohl bych ho vlastně ovládat. To znamená, to je to ovládání přes ten mobilní telefon, o kterým jsem vám říkal. Co ještě stojí za zmínku, zkuste na to kouknout, veřejně dostupná free aplikace Open Charge Map. Určitě existují i alternativy, já to používám už řadu let, asi je to už překonaný, ale je to, když jste v nějaký zemi, nikoho nevíte, jaký poskytovatel tam má tu příslušnou nabíjecí stanici a službu, tak Open Charge Map vám to jako napráší, takže je to jakýsi agregátor všech nabíjecích míst, jsou tam i ty neveřejný, bacha na to, jsou tam i místa, které třeba mají nějakou otvírací dobu, takže potřeba se v tom jako zorientovat, naučit se s tím pracovat a filtrovat, ale je to dobrý tip, když jedete někam, kde jste nebyli, nevíte, kde byste asi tak nabíjeli, tak když nechcete zuřivě proklikávat po jednom ty aplikace těch poskytovatelů těch nabíjecích služeb, tak Open Charge Map aplikace je určitě skvělá volba. Tak, co jsem neřekl, to vám dořeknu později. V současný moment tady asi od nabíjecí stanice ČEZu vše. A já se vám ozvu v zápětí, jak to vypadá s tím domácím nabíjením, a už jsem mluvil a ukazoval dlouho, takže to bude pomalu směřovat ke konci tohohle videa. Takže zatím ahoj.
Tak, z nabíječky jsme zpátky doma. No a chybí nám tady už jenom kapitola o domácím nabíjení pomocí vašeho wallboxu nebo home chargeru. Je to kapitola poměrně široká. Začneme tím, že ne každý má to štěstí, že může doma nabíjet. To je vlastně princip, který prostě existuje, je potřeba s ním pracovat, proto já osobně subjektivní názor si myslím, že elektromobilita z tohoto důvodu taky není úplně pro každého. Ale ti z vás, kdo si to umí zajistit, ať už teda v zaměstnání, nebo doma, nebo alternativně na nějakým svým vlastním pozemku, tak domácí nabíjení je to, co tvoří úplně ten základ toho elektromobilismu. Prostě jezdíme s těma našima milovanými autíčky a máme k tomu podmínky k téhletý existenci. Určitě dává smysl FVčko, to znamená domácí solární elektrárna, která vám vyrobí dostatek energie na to auto. Je tam strašně moc modelů, jakým způsobem s tím pracovat. Když svítí, tak z přebytku dobíjím, nebo mám velký akumulátory a ukládám vždycky ze sluníčka dobím do auta prostě podle potřeby, kdy se mi to hodí. Nebo jsem nastavený jenom na to, že vůbec solární elektrárnu mít nemůžu, ale můžu mít potom nějaký zvýhodněný tarif, který se jmenuje D27 v České republice. Ten vám distributor nebo váš obchodník s energií je povinen zařídit u distributora na základě toho, že dodáte potvrzení, že jste majitelem elektromobilu, ať už vlastního, nebo že vám ho třeba firma pronajímá. No a to je ta poslední instance, kdy samozřejmě dobíjení z toho gridu stojí nějaký peníze navíc, protože platíte distribuci a výrobu té elektrické energie, ale furt je to levnější než to veřejné nabíjení. V našem případě se podíváme, jak to tady je. Já mám takový integrovaný wallbox, domácího provedení, domácí provenience, respektive je to samozřejmě složený, není to komerční věc. A omlouvám se elektrikářům a revizákům za neúplně vzorný pořádek. Potřeboval jsem tady posílit Wi-Fi, takže tady mám APčko právě kvůli Teslám, ale to důležité je tady to zařízení, který je od kamaráda Karla a který v podstatě je věrný bastlíř, šikovný elektrotechnik a v podstatě si od návrhu výrobu desky plošného spoje až po konstrukci tohleto zařízení vyrobil. No já mám tu čest se s ním kamarádit a být s ním v komunitě, takže jsem z toho zbenefitoval, že mě Karel tohleto osazené zařízení dal a řekl, zapoj si to, oživ si to a já jsem si to v podstatě dal tady takhle na desku a společně s nějakou domácí regulací a s nějakým řízením, který tady mám, to v podstatě mám propojený mezi gridem a mezi domácností. To znamená, jsem schopný samozřejmě to auto nabíjet jak ze solární elektrárny, která mě tlačí proti patě toho domu, včetně tady toho EVCčka, anebo jsem schopen dobíjet z ulice. V mém případě je limit tady ta věc, to je ten kabel, ten drát, který jaksi proudí a je zapojen do toho auta. Jak vidíte, tak jsem si vybral 16 ampérový kabel, takže já tady nejsem schopný tím živit víc než 3x11 ampér, to znamená nějakých 11 kW. A zvolil jsem si to tak záměrně, protože v podstatě nemám tady pro to využití, nicméně ta nabíječka by určitě sama o sobě zvládla určitě i víc, je to potom otázka příkonu. V mém případě v ulici mám 3x25 A, takže to taky nedává smysl tady mít potom 3x32, že? Takže já se spokojím s těma 3x16 A a to mě proto EVCčko vyhovuje. Co je tady důležitý a s čím bychom to chtěl probrat s váma, porovnat, jsou vlastně nabíječky, které se dají koupit na trhu. Zase, já tady nejsem chodící reklama, ani e-shop, ani vám neřeknu, tady jsou moje webovky a tam to kupujte. Nepotřebuji na tom vydělávat, je to podle mě komunitní záležitost, to znamená ti z vás, kdo budou tak podobně šikovní jako Karel, si to postaví, ti z vás, kdo chtějí hotový výrobek, tak si to nakoupí, máte možnost si to koupit jako zařízení, který vám potom někdo zapojí, nebo si to nechat udělat úplně na míru.
Ale dbejte na to, aby to zařízení mělo, prosím, vždycky regulaci. To je pro elektromobilistu dost důležitá věc. Když mluvím o regulaci, myslím tím to, že jsem schopen to zařízení integrovat do nějakého řídícího celku, který v podstatě říká, teď nabíjej, teď nenabíjej, a je schopný regulovat i výkon. Nabíjej tímhle výkonem, nabíjej tam tím výkonem. Jo? Celá ta diskuze o tom tady je, jak vidíte, já teď mám aktivní tam, nevím, jestli to bude dobře vidět, L1 až L3, to znamená nabíjím třífázově. Ty kvalitnější EVSčka, jako je tohle, tak umějí nabíjet i 3, i 1 fázi podle toho, co máte k dispozici, jestli máte třífázový solární systém nebo jednofázový, jestli máte jednofázový připojení z ulice nebo třífázový, takže na tohle to dbát. A ta regulace je v podstatě komunikace s tím autem pomocí nějakého PV modulačního signálu, která říká přidej Uber, a je schopná plynule regulovat to zatížení a odběr toho auta podle těch podmínek, který se zase nacházejí v té domácnosti. Nedám vám tady univerzální návod na to, jak to nastavit. Těch způsobů je víc. Záleží podle toho, jak máte udělaný solární systém a jak máte velké baterky. A je ale dobrý, aby ta nabíječka to uměla. Pokud je mi známo a nikomu nekřivdím, tak nabíječka značky například Tesla, Wallbox, stojí to hezký peníze, je to designový, nádherný, namontujete si to, jako funguje to, ale vlastně jako jsou tam nějaký DIP přepínače, kterým asi nastavíte maximální proud a s automatizací vám to komunikovat nedovede, že byste to jako úplně inteligentně řídili. Takže zase je tady i v České republice pár firm, který to vyrábějí komerčně, nebo takovýhle hobíci a šikovní lidi jako Karel. Kdybyste měli zájem, tak se ozvěte nebo mi napište pod video, jako nemám problém zprostředkovat vám kontakt s Karlem. On to nedělá komerčně, dělá to pro komunitu a je to věcí toho, jak se s ním případně domluvíte proti z vás, kdo by chtěli bastlit a měli by zájem si to sami udělat. No a nebo koupíte prostě zařízení, za který dáte nějaký peníze, ale ono už to všechno umí, takže umí to mluvit s nějakým řídícím členem. Typicky dobrá je integrace třeba do Home Assistantu, což je domácí automatizace, která vám umožní to nějakým způsobem pohodlně integrovat, a potom si posíláte řídící signály a impulzy tomu autu, co chcete a co nechcete v ten daný moment dělat. Takže to byl takový drobný náhled do mýho domácího nabíjení. Já v zásadě mám tu nabíječku trvale zapnutou, to znamená, má nastavený nějaký nabíjecí výkon, je v té řídící smyčce té domácí automatizace, ale v mém případě já mám 100 kW bateriového úložiště, takže to je tolik, aby mě jedno auto, možná i 2, nerozhodili, a nabíjím si vlastně podle potřeby těch aut a podle toho, abych měl co nejmenší ztráty. Snažím se typicky nabíjet 5 kW, ale když na to přijde, můžu i 11 a nemusím se úplně ohlížet na tu aktuální výrobu. Teď momentálně už je sluníčko takzvaně za zenitem, jde dolů, už to moc nevyrábí, ale pořád tady nabíjíme 7,4 kW tuhletu bílou Auroru, která si přijela sem nasosat nějakou energii ke mně. Protože jedna Tesla, přátelé, ta nikdy nestačí, a když se stanete závisláky, jako jsem já, tak máte potřebu mít prostě jedno spolehlivý auto, který je vymazlený, a druhý takový pracovní, který si ladíte a na který můžete zkoušet nějaké věci. Takže abychom to nějak zhodnotili, tak veřejné nabíjení určitě ano, mějte dopředu nachystaný čipy, dávejte si bacha, jak je přikládáte, který a kam. Určitě se informujte, jaká platí pro vás aktuální cena, za kterou nabíjíte. Můj osobní názor je, že by měla být povinnost toho provozovatele vám tu cenu zobrazit. Většina těch zařízení displej má a ten problém by to nebyl, ale bohužel se to plně nenosí. Rozhodně pro tesláky doporučení, a vlastně už, ještě malý téma, i pro non-tesláky můžete si zaregistrovat svoje auto v síti Tesla Supercharger a máte tam 2 varianty, buď bez poplatku a za trošku vyšší cenu, anebo s měsíčním paušálem poplatkem, jestli se nepletu z hlavy asi 250 korun, a potom dosahujete na lepší ceny toho nabíjení. Takže si vlastně i pro non-tesláky můžete používat tu Supercharge síť, ale zase, jestli vám to dává smysl mít k dispozici 120, 250 kW, jsou auta, které jsou rádi, že nabíjejí 50, 70 nebo i 30, není to ostuda, ale potom je to zbytečný zase blokování té Supercharge sítě, takže je to na vašem zvážení. No a domácí nabíjení,
Určitě ano, podle vašeho ceníku tarifu distributora, nastavení domácnosti, a pokud bych vám měl doporučit, i kdybyste třeba jenom teď koukali na videa o elektromobilitě, protože vás to zajímá a ještě třeba nemáte doma žádný elektrický auto, možná to bude znít úchylně, ale to první, co můžete udělat, je vybavit se tím EVSEčkem, tím wallboxem. Za prvý je to jakýsi jakoby technický zásah do té domácnosti, takže to nachystat není úplně od věci. Stavitelům nových nemovitostí, rekonstrukce vůbec bych neuvažoval, dal bych tam co nejvíc kabelů, husí krky, ať to máte nadimenzovaný, ať to máte nachystaný, ať se můžou nabíjet aspoň 1 nebo 2 auta na každý barák, ne-li víc. No a tímhletím můžete začít a případně, když přijede nějaká návštěva, tak je můžete pohostit tím, že nabijete. To už záleží na vás. Takže domácí nabíjení určitě ano a myslím si, že to je to, jak dosahujeme právě na ty lepší ceny. I v zimě, kdy jsou nepříznivý měsíce, teď budu mluvit třeba o prosinci, lednu, kdy opravdu málo svítí a stačí mi to na chod té domácnosti, ale bez elektroauta, tak samozřejmě dobím ty elektroauta z gridu. V mém případě spot, to znamená průběžně měnící se spotové ceny a je to jedno z témat, o které bych se s vámi rád podělil, ale to až někdy příště v nějakém dalším videu. Takže děkuju, že jste se dívali na téma nabíjení, přeju vám hodně zdraví, ať vám svítí sluníčko, máte zdraví, nabitý baterky, no a mějte se do příště moc fajn. Ahoj.